Dneska jsem zase u monitoru, je to z toho důvodu, že se mi neuložil úvod, který jsme točili s Ondrou na Čeladné a tam jsme byli, protože jsme si projížděli trasu Cream Bike Čeladná, který se jede 19.8., to znamená příští sobotu. A takhle to vypadalo. Ale je. Teď se nacházíme v takovém nejtechničnějším stoupání a tak se na to půjde vyjet. Jsme zpátky v našem studiu, stoupáme na pustevny pro změnu a tentokrát jsme na bajku, ne na silničkách. Jak hodnotíš zatím trasu Čeladné? Projeli jsme zhruba, kolik to máme, 17 kiláků, necelých 20, takže co to říkáš? Tak líbí se mi to, jako pojedou se asi dvakrát větší váty, než to jedeme, takže to bude sakrát bolet a necháme tu všechno a uvidíme, jak to dopadne. A trať se mi jako líbí, protože není nějak extrémně technická, jak kdyby, ale je to fakt o výkonnosti. Když tam jsou nějaké třeba záludnosti, ale je to o tom prostě, jako má kdo výkonnost. A ty kopce jsou tam docela krátké až tady na Knížeci, takže se pojede fakt jako určitě totální hrana, no. A určitě to hodně bude bolet. Tak ale o tom to je, no, tak. A jinak ty si včera zajel luxusně na Slovensku Horala. Jaký je rozdíl mezi českýma a slovenskýma závodama vůbec? Tak to Horala bych přirovnal trochu třeba k takovému Drásalovi, že bylo to hodně fyzicky jako náročné, parametry to mělo, bylo to kratší, mělo to 105 kg a trasa má 120, ale výškově to bylo vlastně stejné, protože to bylo 3,5 tisíc výškových a ty kopce byly dost jako výživné, dlouhé, takže to bylo fakt hodně o fyzičce a z kopce to taky určitě nebylo to nejlehčí, že tam jsem možná i ztratil to vítězství, když to se takhle nedá říct, protože člověk nikdy neví, co by se stalo, ale tam jsem prostě ztracil na Milana Damka, s kterým jsem měl vlastně do nějak do 85. kilometru. Jsme jeli spolu po boku, jsme vlastně hned po startu ujeli, ale potom mi vlastně cuknul a už jsem ho nedokázal dojet, ale i tak asi jsem spokojený s tím druhým místem a určitě se mi to líbilo a bylo to 5 hodin, 11,5 minut, docela dost velké bolesti, ale o tom cyklistika je a to je to, co nás baví, že? Je to tak, to je skoro stejná časová doba, jak pojedeme Čeladnou. No ne, to snad ne. Vítejte u dopoledních nedělních zpráv z Pustaven. Novinky v cyklistice. Včera se jelo Glasgow. Jeli se elitní kategorie žen a mužů. A na trati žen vyhrála Pauline Ferrandová, která vyhrála s náskokem nějak kolem 1,5 minuty. A v mužích triumfoval... Ne. Ty řekni muže, že? A v mužích triumfoval britský závodník Tomáš Pidcock. Na druhém místě Sam Gaze a třetí Niner Schurter. Co je pro nás určitě dobrá zpráva pro české národní tým, tak je druhé místo Martina Stoška v maratonském závodu a potvrdil tak skvělou formu a že patří mezi absolutní maratonskou špičku ve světě a dokázal vlastně Česku vyjet skvělé druhé místo na mistrovství světa. To je vše z dnešních bajkových zpráv. Děkujeme za pozornost a užijte si zbytek neděle. A doprava, jo? Jo, jo. Hi.
tady. No a tady je to na vteřiny, to musíš přeskočit backflipem a ani nezasedat z kola a pokračovat. Lehké bloudění v krásách Beskyd. Ale. Čertečka. Novinka. No a tady 40 zubů placka ideál. Dneska jsi to vyhrál, jsi to dal s krátkou z cíli, no. Díky. Ty jsi to ještě nejel tu dlouhou, jak to hodnotíš? Jo, líbí se mi to. Bude to nějakých 50 km, 1100 výškových cca. A bude to hodně o pozicích a o tom výkonu, no. Uvidíme, jak to dopadne, ale určitě se těším a snad se nám to podaří s Henkem. Pokud je mezi váma někdo, kdo má elektrokolo a kameru, tak... Nějaký milovník elektrikářského kola. Přesně tak, tak pokud je někdo takový mezi váma, bylo by super, kdyby jsme se třeba domluvili a že bys jel za náma na elektrokole a udělal nám záběr z třetí osoby, například výjezd z Trojanovic po Knížici na Pustevny. Jako samozřejmě dá se i bez elektrokola, ale bude to vyžadovat hodně velké výkonu. Velké zručnosti. Ale jako třeba ne, třeba pojedeme pomalu, že jo. No. Záleží, takže pokud bys měl zájem, dej vědět, myslím, že by to mohlo být super videjko. No a uvidíme se u dalšího videjka a doufám, že dřív než na Čeladné, ale taky doufám, že s videjkem z Čeladné, takže... Budeme se moc těšit a díky za pozornost. Ahoj.